Intuitivní astrologická předpověď na květen 2023 od Tanas. Květen 2023 začínáme v hlubinách portálu zatmění. Zatmění jsou vysoce transformačním obdobím, které znamená posun z jedné kapitoly našeho života do další. Merkur a Pluto budou navíc po většinu měsíce retrográdní, což naznačuje čas reflexe. Tyto dvě silné retrográdní fáze, které se odehrávají během portálu zatmění, působí jako signál od vesmíru, abychom se ponořili do svého nitra, zpomalili a skutečně strávili a integrovali energie, které se rozvíjejí. Jupiter se také 16. května přesouvá z ohnivého berana do uzemněného býka. V každém znamení zvěrokruhu stráví Jupiter přibližně 12 měsíců, takže se říká, že jeho pohyb odráží téma nadcházejícího roku. Jupiter v býku si posvítí na naše finance, finanční odvětví a pocit vlastní hodnoty. Bík je také znamení spojené s požitkářstvím, hojností a stálým růstem. Jelikož je Jupiter známý jako planeta expanze, všechna tato témata mohou být pod vlivem tohoto nového umístění ještě zesílena. Měsíc pak končí magickým portálem stříbrné brány, který se aktivuje. Konjunkcí Slunce s královskou hvězdou Aldebaranem. Aldebaran je spojován s inteligencí a naší vyšší myslí. Může posílit naše třetí oko a pomoci nám stáhnout nové informace. Aldebaran je také považován za poslední zastávku duší, které vstupují do své nové reinkarnace na Zemi květen 2023 je měsícem síly a pro mnohé z nás bude pravděpodobně zlomovým. Naslouchejte své intuici a důvěřujte jí. Dovolte jí, aby vám byla průvodcem při procházení vším, co tento měsíc přinese. Mantra, se kterou můžete pracovat, zní: Důvěřuji sám sobě. A ještě klíčová data tohoto měsíce 1. května. Retrográdní Pluto ve Vodnáři. Pluto vstupuje do retrográdního postavení jednou ročně, ale tato retrogradace je mimořádně významná, protože je to první retrogradace Pluta ve Vodnáři. Pluto vstoupil do Vodnáře na začátku tohoto roku, ale nakonec se 11. června vrátí zpět do Kozoroha. Vzhledem k tomu, že Pluto provádí svou první retrográdní cestu vodnářem, je pravděpodobné, že témata Pluta ve vodnáři ještě zesílí. Na globální úrovni bychom mohli být svědky zaměření na technologické společnosti a také na otázky týkající se měny, peněz a moci. Na osobní úrovni bude Plutonova retrogradita velmi jemná. A bude jemně působit na záležitosti, které potřebují vystoupit ze stínu na světlo. 1. května retrográdní Merkur v konjunkci se Sluncem. Tento den je v rámci retrográdního cyklu Merkuru silným dnem, kdy se mohou objevit nové poznatky, fakta a informace. V této fázi retrográdního cyklu získáváme novou jasnost ohledně toho, co se nám Merkur, planeta komunikace, snaží sdělit. 5. května: zatmění měsíce v úplňku ve znamení štíra. Zatmění měsíce ve znamení štíra v sobě skrývá silné energie a může vyvolat hlubší pocity a emoce. V této době se můžeme cítit mimořádně citlivý, nebo se náš emocionální stav může cítit zvýšený. Z našeho podvědomí se mohou vynořit hlubší myšlenky, které povedou k vyčištění, uvolnění nebo práci s tím, co se objevilo. Jedním z klíčových slov kolem tohoto zatmění je uzavření. Takže je možné, že se něco, co vás trápí, vyřeší. V tomto období se také zvyšuje transformační energie, která stenčuje závoj, přináší změnu a umožňuje nám snadnější přístup do vyšších sfér. Zůstaňte naladěni na další informace o této neuvěřitelné kosmické události. 9. května. Slunce v konjunkci s uranem. Slunce a uran se každoročně spojují do konjunkce, která uvolňuje vlny inovací, kreativity a svobody. To je naše příležitost přemýšlet nestandardně a rozšířit si obzory. Můžeme se otevřít novým nápadům, zažít probuzení nebo náhle zatoužit po změnách. Uran může někdy vnést do našeho života otřesnou energii, ale tento otřes nás jednoduše probouzí k tomu, co již nemusí fungovat. Věnujte pozornost věcem, které ve vašem životě působí nestabilně nebo nejistě, a zjistěte, kde můžete dát větší prostor svobodě, inovacím a změnám. 14. května. Merkur je direktní. Merkur se po retrográdním pohybu, který trvá od 21. dubna, postaví do přímého směru ve znamení Bíka. Vzhledem k tomu, že Merkur začal být retrográdní hned po zatmění slunce v Novoluní v Beranu, můžeme být svědky toho, že se na povrch dostanou další témata z tohoto zatmění. Retrográdní Merkur se odehrával ve znamení Býka, takže se mohou zvýraznit poznatky týkající se naší sebeúcty, produktivity pokroku při dosahování našich cílů a našeho vztahu k penězům. Merkuru bude nějakou dobu trvat, než se vrátí do své původní rychlosti, takže se v následujících týdnech pohybujte pomalu a věnujte pozornost všem odhaleným poselstvím. 14. až 21. května Jupiter v kvadratuře s Plutem kvadratura Jupitera s Plutem je příležitostí ke vstupu do nové síly. Tato konjunkce vytváří určité napětí a vyžaduje, abychom se povznesli vstříc novým výzvám a rozšířili to, o čem jsme si mysleli, že můžeme dosáhnout. Je zde také pocit, že se naše tvrdá práce vyplácí nebo že vidíme výsledky svého úsilí. Jupiter v kvadratuře na Pluto může také přinášet tíhu a zpočátku v nás může vyvolávat pocit uvíznutí nebo bezmoci. Pokud to s vámi rezonuje, využijte tuto energii jako inspiraci k tomu, abyste zjistili, kde můžete znovu získat svou sílu a jaké kroky můžete podniknout k posílení sebedůvěry. 16. května Algol a slunce Algol je jednou z nejznámějších hvězd v astrologii. Jeho pověst je však do značné míry milná. Algol představuje sílu, kterou získáme poté, co projdeme různými stavy či kapitolami svého života. Algol je úzce spojen s mýtem o medúze. Medúza začínala jako věštěcká bohyně, ale nakonec se proměnila v Gorgonu s hadí hlavou. Touto proměnou však jen zesílila. To je podstata Algolu. Učí nás najít svou sílu a moc bez ohledu na proměny, které nás potkali. 16. května Jupiter vstupuje do znamení Bíka. Jedná se o jeden z největších posunů v tomto roce. Jupiter končí svou pouť ohnivým beranem a míří do zemitého uzemněného býka. Jupiter je planetou expanze, takže rozšíří témata býka a zvýrazní je v našich životech. Býku vládne býk. Vypráví se, že býk se velmi rád stará o svůj výběh. Ve výběhu se cítí bezpečně a pohodlně. Pomalu žere trávu a jeho hnůj na oplátku vyživuje půdu a umožňuje nový růst. Pokud však bíka vyvedete z jeho výběhu, náhle může vzrůst jeho nejistota, která vede k pocitům frustrace, nerozhodnosti, zaseknutosti nebo dokonce k přehnanému požitkářství, aby si to vynahradil. Bík je tvor zvyku a změna může být jeho největším narušitelem. Zatímco zde Jupiter putuje, vybízíme k tomu, abychom byli bíkem v pohodlí vlastního výběhu, starali se o vlastní trávu a zajistili si udržitelnou budoucnost. Možná se však budeme muset podívat i na své nejistoty a naučit se, jak se lépe. Přizpůsobit změnám. Jupiter nám tyto lekce ještě umocní. 19. května Novoluní v Bíku. Příchod Novoluní pomáhá ukončit intenzitu portálu zatmění. Ačkoliv dílo zatmění může ještě přetrvávat, na vesmírnou oblohu neproniknou žádné nové energie zatmění. Novoluní v bíku také přinese určité uvolnění kolem jakýchkoliv vyhrocených emocí nebo náročných událostí vyvolaných zatměním. Za tohoto novoluní jsme vedeni k tomu, abychom přijímali prosté radosti. Možná budeme mít chuť si trochu dopřát nebo si na chvíli odpočinout a načerpat nové síly. Naše pozornost se také může obrátit k naší finanční situaci. Je vhodná doba k tomu, abychom si udělali pořádek, vytvořili si rozpočet a pracovali na tom, abychom si zajistili hojnost, kterou si zasloužíme. 19. května Mars v konjunkci s Plutem Jedná se o ohnivou kombinaci planetární energie, která může být značně proměnlivá. Věci se mohou dostat do varu, ale stejně rychle, jak napětí stoupá, může také klesat. Lidé ve vašem okolí mohou být vřelejší než obvykle. Chcete-li s touto energií co nejlépe pracovat, nasměrujte ji do cvičení nebo produktivity. Snažte se, Nenechat se strhnout hněvem ostatních lidí. Jelikož toto vyrovnání připadá na stejný den jako Novoluní, může být jeho energie zesílena a vyústit v pocity neklidu a podrážděnosti. 21. května začíná období blíženců slunce se přesouvá ze stabilního uzemněného býka do společenského a pohotového znamení blíženců. Blíženci jsou vzdušné znamení, což znamená, že energie se bude přesouvat z našich nižších čaker do vyšších, což podpoří naši kreativitu a touhu sdílet. Období blíženců je skvělým obdobím, kdy se můžeme zaměřit na komunikaci a práci rukama. Je to také čas síly, pokud jde o rozpoznání obou aspektů našeho bytí. Jsme duše, ale také fyzické tělo. Taková je přirozenost blíženců. Jeden blíženec je smrtelný, druhý nesmrtelný, což představuje naše dočasné tělo, a naši věčnou duši. 27. až 29. května Slunce v kvadratuře se Saturnem. Saturn se letos poprvé po téměř 28 letech přesunul do znamení ryb. Nyní vytváří kvadraturu se Sluncem a přináší potenciálně náročnou energii. Díky tomuto kosmickému vyrovnání jsme vyzváni, abychom se postavili na nohy a zdolali výzvy, které jsme možná odkládali, nebo o kterých víme, že nám pomohou vystřelit na vyšší úroveň. 29. až 31. května Brána Aldebaranu. Když se Slunce spojí s královskou hvězdou Aldebaranem, aktivuje portál vysokofrekvenční energie. Někteří astrologové jej označují jako portál stříbrné brány. Tento portál vysílá energii, která může zbystřit naši mysl, prohloubit naši intuici a zvýšit naši moudrost. O Aldebaranu se také říká, že je místem odpočinku duší, Těsně před jejich reinkarnací zpět na zemi. Na tomto místě odpočinku má duše možnost přemýšlet o tom, proč přichází na zemi a o lekcích, které zde získá. Tento prostor můžeme usměrnit tím, že se spojíme se svým vyšším já a smlouvou o duši a budeme si pamatovat, že každá zkušenost je lekcí.